Čus, já jsem zpátky s novým videem a samozřejmě tohle video je trošku jinačí, než jak jsem si představoval, že začneme letošní rok. Už podle názvu, anebo i vlastně některý z vás si mohli všimnout, že jsem byl v Mexiku a že jsem tam měl nějaký pád a úraz. Takže dnešní video bude vlastně na tohle téma, co se tam stalo a tak dále. A předtím, než se tahle záležitost stala, tak jsem měl možnost tam něco natočit, takže podíváme se na ten úvod a potom vám vlastně řeknu asi o tom, co se tam dělo dál, takže pojďme se na to podívat. Oh man, Jakob Wenzel! Čus, já jsem zpátky s novým videem a zdravím vás z Mexika, kam jsem dorazil na akci Freeride Fiesta, kterou tady pořádá místní rider Johnny Salido, jeden z předních světových freeriderů. Takže já jsem dorazil na tuhle akci, budou to velký kola, velký skoky a myslím si, že to bude super start do nové sezóny. Takže pojďme postavit kolo a potom se pojedeme podívat na to, co se tady vlastně bude jezdit. Myslím si, že to bude stát za to. This is the Freeride Fiesta course, ladies and gentlemen. We will see if we can water the jumps a little because it looks dry. Dali jsme rychlou přípravu a půjdeme rovnou vyzkoušet ten poslední drop se step-upem, což i tak jakoby není úplně malá věc na nějaký rozehřívání, ale je to to nejmenší, co je tady na té trati. Takže pojďme zkusit ten drop s tím step-upem a nějak se pomalu naladit na to ježdění a do té nálady na velký skoky. Uvidíme, jestli celou tu lineu budeme vůbec jezdit dneska, jestli se na tom ještě něco bude dělat. Takže teďka na tu závěrečnou pasáž. Pojďme na to. Let's go, Magi. Hello. Let's go. Crazy, dude. Thanks. Nice. Thanks, dude. Ah!
broke my wrist. I broke my wrist. Man, my wrist is broken. Tak jo, ale tohle to byl teda ten pád, nebylo to rozhodně nic spektakulárního. V podstatě to byla úplně první jízda na té horní části té trati. A musím říct, že já jsem tu trati jezdil loni, že jsou to skoky, které jsou podle mě ve velikosti, které bych měl úplně v pohodě zvládnout. Byly tam vlastně takový dva problémy. Jeden ten, že se na ty skoky muselo trochu brzdit, což je vždycky takový ošemetný. A vlastně jel jsem za člověkem, který ho znám, za Ivanem Ebenerem, který je super jezdec, takže jsem předpokládal, že to bude všechno v pohodě, ale vlastně přibrzdil jsem si na ten skok trošku moc. Vlastně i zpětně, když jsem sledoval to video, vlastně ten záběr, tak je to vidět, že jsem si tam ťuknul prostě několikrát do té brzdy. A tím, že ty skoky neměly úplně velký ty plošinky na to, že ta dílka byla docela dlouhá, nějakých 16-17 metrů, tak samozřejmě mě to takhle vytrestalo. A skončilo to teda zlomeným zápěstím, navíc to byla otevřená zlomenina, kde jsem si vlastně rozdrtil především tu hlavici té vřetenní kosti, té vlastně větší tady z těch dvou zápěstí. A byl jsem vlastně, rovnou jsem jel do nemocnice, do Guadalajary, kde jsem v podstatě šel rovnou skoro na operaci, kde mi vlastně tu ruku vrátili do nějaký původní pozice a zafixovali mi to takovým tím vnějším fixátorem, což je takový to zábradlí, vypadá to docela drsně, ale to mi samozřejmě hodně pomohlo a byl jsem schopný potom nějakého návratu vlastně domů s tímhle s tím. Tím teda taky souvisí to, že jak vlastně hrozně důležitý bylo to, že jsem měl dobrý pojištění od ERV, který mi opravdu skvěle pomohli, samozřejmě vyřešili všechny ty výlohy spojené s tou operací, ale samozřejmě i ten návrat domů, což bylo docela zásadní a myslím si, že tohle je věc, kterou bych určitě nikdy nepodceňoval v rámci nějakého cestování prostě do zahraničí, protože ty náklady vlastně s tím, co mě se tam stalo, jsou v docela vysokých statisících, takže tohle to jako byla fakt velká věc a jsem hrozně rád, že tohle to klaplo. Já jsem vlastně byl schopný nějaký 4 dny po té operaci letět zpátky a ještě na místě jsem se vlastně skontaktoval s panem doktorem Kebrlem, který je specialista na operace rukou, a vlastně den potom, co jsem se vrátil, jsem byl hnedka u něj na kontrole a vlastně po nějakých dalších 3 dnech jsem šel na druhou operaci, kde už mi vlastně finálně zafixovali tu rozbitou vlastně vřetenní kost a v podstatě od té doby mám teďka sádru na nějakých 5 týdnů od vlastně vyndání stehů, takže v tuhle chvíli ještě nějaký necelý 2 týdny a potom doufám, že už se tyhle sádry zbavím. Já mám v tuhle chvíli připravených docela hodně věcí, které v docela brzké budoucnosti by měly vyjít ven. Mám 2 videoprojekty, které jsme točili v rámci minulého roku, které už jsou v podstatě připravené a někdy v průběhu března by měly jít ven. Mám připravené ještě nějaké další aktivity, které budou buď to tady nebo na Instagramu, takže určitě tyhle kanály sledujte. A chtěl bych určitě tvořit i nějaký videa, jsem na YouTube, mám nějaké věci vymyšlené z archivu, takže doufám, že v brzké budoucnosti přibydou i nějaký videa ještě tady. Takže zatím to vypadá, že všechno je na dobré cestě, že bych si myslím měl stihnout větší část letošní sezóny snad. Doufám, že v průběhu někdy dubna bych třeba mohl být na gravelu a doufáme někdy v květnu třeba na dirťáku a na freerideáku, což samozřejmě jsou věci, na které se těším úplně nejvíc, na bikeparky a další podobné věci. Takže to byl takový update mojí situace. Já doufám, že budou přibývat i nějaký další videa.
tady mám připravený něco z archivu, takže to si myslím, že by taky mohlo být docela dobrý. A pro dnešní video už to bude úplně všechno. A já se budu těšit, že se snad co nejdřív uvidíme zase zpátky spolu někde na kole. Tak jo, mějte se pěkně a čus!